Nacházíme se v kostele u všech svatých na Rudné a tady právě nad vchodem do hřbitova, který se na součástí tady toho kostela, je nápis Co jste vy, byli jsme i my, co jsme my, budete i vy. A já tady k tomu místu mám své vzpomínky, protože když mi bylo 18 let, tak už jsem sem chodila na to místo, vlastně se tady prováděl archeologický výzkum a já jsem tady také ráda pomáhala. A dnes opět tady vlastně dochází k archeologickému výzkumu tady u oltáře, protože se tam propadala podlaha, tak jsem myslela, že se tam najde nějaká hrobka, ale vypadá to, že hrobka tam kdysi byla, ale byla už dávno před časy zasypána. Ale proč mě jako tak vlastně přimělo nahrát tady video, je vlastně tady ten, jak bych to řekla, jak se tomu říká, náhrobek. Protože když jsme sem přišli, tak já jsem si dneska tady toho náhrobku hodně všimla. Pořád jsem na něj se dívala a ptám se pána, který nás tady provází v kostele, kdo to je, a on říká, no pořád nevíme. Je to asi nějaká francouzská 12letá dívenka. A najednou mě sepne zase moje minulost, moje historie tady s tím místem, kdy vlastně, když jsem začínala na sobě pracovat, tak jsme sem chodili na hřbitov, protože ten hřbitov byl dříve ještě otevřený, nebyl oplocený a uzavřený jako dnes, protože jsou tady historické náhrobky velké hodnoty. A procházeli jsme se tady s jedním známým a já jsem tenkrát si tady vzala jeden kamínek a řekla jsem si, já tady ten kamínek vezmu. A on říká, a myslíš, že můžeš? A já jsem říkala, jo, já cítím, že můžu. Tak jsem si ho vzala a tenkrát tady na Roudné byla taková první čajovna po revoluci. My jsme si chodili do ní sednout a já jsem si ten kamínek také dala na stůl a najednou ten kamínek ke mně hovořil. Vrať mi rameno, chybí mi kus ramene. Mně bylo hrozně nepříjemně a já jsem věděla, že druhý den se sem musím vrátit a ten kámen sem vrátit. Oslovila jsem další den jiného svého známého, dala jsem mu do ruky ten kamínek a říkám, tady někde na tom hřbitově jsem si ten kámen vzala. Zkus jít a zastav se tam, kde si myslíš, že jsem ten kámen vzala. On se zastavil přesně na tom místě, aniž by věděl, kde jsem ten kámen vzala, kde jsem ten kámen vzala. Položil mi ho do ruky a odešel ku stranou. A já jsem ten kamínek takhle pokládala zpátky na tu zem a najednou jsem cítila, jako když mě někdo úplně jakoby podrýpne, nebo jako když do mě někdo strčí prostě jakoby. Já jsem kousek popodskočila, tak jsem se ohlížela okolo sebe a nikde jsem nikoho neviděla. Bylo to zvláštní, já se do dneška pamatuju, taková energetická jakoby rána. Tak jsem přišla domů a ptala jsem se vlastně, jakoby, co se tam událo. A přišla mě informace, že ten kámen patřil k hrobu francouzských jeptišek, které tady vlastně měly hrob, vlastně taky tady u toho kostela. A že mi chtěli vyjádřit vděčnost, že jsem ten kámen vrátila na to místo. On byl asi součástí nějaké sochy, když mi říkal, vrať mi rameno, chybí mi kus ramene. A teď já říkám pánovi, a vy tady někde máte hrob francouzských jeptišek tady na tom hřbitově. A on říká, já nevím. Ale na druhou stranu zase je zvláštní, že se tady našel ten náhrobek s tou francouzskou dívkou. Takže podobnost, náhoda, nebo jak to vlastně je? Spoustu věcí vlastně, kolikrát se nám skládá dohromady a jenom ty příběhy ožívají. Thank you.
ikonu se přišlo v zákristii na další oltář, který je velice starý. A vlastně teď se bude navážet podlaha vyšší, ale vidíte, kam až sahla ta původní podlaha té zákristie. Zázraky se dějí neustále, takže když za mnou přijeli dneska na návštěvu, že slaví 7. výročí pán a paní a strávili čas u nás v lázní, tak se jenom zmínili o tom, že před 7 lety vlastně se brali tady v tom kostele a já jsem dostala najednou vnuknutí zavolat, jestli by bylo možné ten kostel navštívit. Pán říká, ano, já jsem zrovna shodou okolností na Rubné, takže to možné. A během půl hodiny už jsme tu byli a už jsme si mohli užívat celý kostel jenom pro sebe. Tak co, dějí se zázraky nebo nedějí? Procházíme hřbitovem okolo kostela Všech svatých na Rubné, kde jsou opravdu krásné náhrobní kameny. Líbí se mi tam na nich napsaná mota. Třeba zemřel v 76. roce svého. Nebo mistr Kamenický, mistr Truhlářský, myslím, tam to napsáno. Vidíte? Krásný. Všechno vlastně má svoji historii. A my bychom měli respektovat historii kamenů. A když budete někde na nějakém hradě, nebo někde, kde vlastně ty kameny mají za sebou nějakou historii, tak je dobré si odtud kamínek nebrat, protože, jak jsem vám sama řekla na své situaci, tak ty kameny vlastně mají své místo a mají tam být. Nejčistší kamínky jsou u moře. Když jste u moře, tak tam si vlastně ty kamínky můžete vzít, protože jsou očištěné vodou, sluníčkem nabité a ty vlastně jsou v pořádku. Ale kameny třeba z hradu, ze hřbitova, ty by tam měly zůstat. Taky už jsem poučená. A začalo pršet a to mě vůbec nevadí, protože si tady užívám té krásy toho hřbitova. Takže jsem na ten hřbitov jsem chodila vlastně, když mi bylo 18 let, kdy se tady vlastně dělal ten průzkum. Tady vlastně okolo toho hřbitova se pochovávali lidé v době moru, kdy vlastně i Plzeň postihnul mor v 17. století a umřelo tady hodně lidí. A jak jsem říkala, my bychom ty kameny měli respektovat. Když jsem se jednou v Řecku dostala na Olymp, tak jsem tam zahlédla takový jeden kamínek, který se mi hodně líbil. A já jsem si ten kamínek vzala a hned jsem dostala nápad, že bych měla vzít další kamínky, které by udělaly radost mým přátelům a řekli by si, no podívej se, z Olympu nám přivezla kamínek. Prostě tenkrát jsem chtěla dělat ještě radosti a hodně jsem se rozdávala druhým. No a tak jsem nazbírala plnou tašku kamenů, nejsem žádný troškař, že jo, a říkala jsem si, tak a budu mít radost, mý přátelé, že jsem přivezla suvenír z Olympu. A jakmile jsem si tu tašku s těmi kameny dala na pokoj, tak najednou prostě se mi špatně dýchalo. Ve 3 hodiny ráno jsem se probudila na tom pokoji a myslela jsem si, že snad umřu. Já jsem nemohla dýchat. Šla jsem na balkón a na tom balkóně jsem slyšela hlasy, které mi říkaly, dej tu tašku na balkón s těmi kameny. Tak jsem tu tašku s kameny dala na balkón a najednou to všechno ustalo, zase mi bylo dobře. A druhý den jsem věděla, že ty kameny nemůžu vzít sebou, ale že je tam musím nechat. Takže jsem šla ráno k moři s těmi kameny a jeden po druhém jsem začala házet do moře. Když jsem chtěla hodit už ten poslední, najednou jsem slyšela hlasy, které mi říkají,
ten si můžeš nechat, ten je pro tebe. A byl to přesně ten kamín, který mě jako první zaujal. To znamená, když vás něco zaujme, vždycky je to určené pro vás. Vy nemusíte se o to dělit s ostatními. Vy si to můžete ponechat. To je náš nerozum, který se chce se vším dělit. A vlastně potom si neužívá těch darů, které dostává od toho vesmíru. A tak jsem byla poučená, že vlastně, kdyby každý chtěl udělat radost druhým a vzal si z Olympu kamínky pro někoho, tak by přestal Olymp existovat. A proto vždycky, když dostanete nějaké vnuknutí, tak je to ten nahoře, který vám dává nějaký dar. A vy si ho užívejte. A přemýšlejte o tom daru, který je určen pro vás, a nemusíte se o něj hned dělit s druhými. Protože, jak se říká, je to nedar pro druhého, protože ten, pro koho to není určeno, tak třeba z toho nebude mít takovou radost jako vy, kteří vlastně chápete, proč vám ten dárek byl dán. Ale když kolikrát chceme s někým něco sdílet, nějakou situaci, ve které ten druhý vlastně nebyl, tak on nedokáže chápat naše pocity. On si to neprožil. Takže on to vlastně, bych řekla, pro mě to mrtvý, ale pro vás je to živé. Takže užívejte si prožitky a ochraňujte si je. Dneska ráno taky jsem šla lesem a slyším, jak říká jedna paní pánovi. A ona se ani nezeptá, jestli potřebuji s něčím pomoct. To je přesně to, o čem píšu vlastně v knize rok 2012. Vemte si vlastně, že to je před 8 lety nebo 9 lety. A vlastně už tam pravím, vlastně nebo píšu o tom, že do budoucnosti, dokud si o pomoc neřeknete, že nikdo nebude číst vaše myšlenky. To znamená, nikdo se nebude nabízet, že vám pomůže, ale vy si sami musíte o tu pomoc říct. Pokud si o ní řeknete, tak ji dostanete. A dostanete ji zase tak, že vlastně vesmír sám uzná v rámci vesmírných zákonů, zda to zvládnete sami. Tam třeba možná se můžete setkat s odmítnutím pomoci nebo nesouladem, a nebo naopak vesmír bude vědět, že tady potřebujete pomoc, a pak vlastně ty ruce záchranné tady budou a nemusí to být prostřednictvím jednoho člověka, ale třeba přijde úplně někdo jiný, kdo vám pomůže vlastně s tím, co potřebujete. Takže tu pomoc, kterou jsme byli zvyklí žít, vlastně budeme muset se naučit žít úplně jinak. A taky zase jedna paní říká, tak to asi nemělo být. Víte, tohleto bychom měli vypustit ze svého života. To byla ta naše iluze, kterou jsme vlastně se krmili, když jsme nechtěli pro něco udělat. To znamená, že buď to chci, a udělám pro to maximum, anebo to nechci a nedělám pro to nic. Ale všechno si tvoříme sami. To znamená, že to nemělo být, je ve vaší mysli neochota se podílet na tom, co chci.